Je mi ctí být součástí vědecké metody, rozhlasové hry, která vzdává hold neuvěřitelnému Josefu Škvoreckému. Tento projekt je pro mě nejen profesní výzvou, ale také osobní poctou člověku, jehož dílo mě hluboce ovlivnilo. Škvorecký byl nejen vynikajícím spisovatelem, ale také člověkem s hlubokým porozuměním pro lidskou duši. Jeho příběhy plné humoru a melancholie odrážejí složitost lidského života a české historie. Rozhlasová hra, kterou jsme vytvořili, se snaží zachytit tuto esenci a přenést ji do éteru. Jeho dílo mělo vždy v české literatuře zvláštní místo a tato inscenace je pro mě důstojným poctou jeho odkazu. Každý detail, od scénáře po zvukové efekty, byl pečlivě promyšlen, aby co nejvěrněji zprostředkoval atmosféru škvoreckého světa. Škvorecký sám byl velkým fanouškem rozhlasu, takže je to pro mě o to smysluplnější, že jeho slova ožívají právě tímto médiem. Věřím, že by byl potěšen, kdyby věděl, že jeho příběhy stále nacházejí nové posluchače a inspirují další generace. Hra se ponořuje do jeho života, lásky k hudbě a cest spisovatele a učitele. Škvorecký byl nejen literárním géniem, ale také vášnivým milovníkem jazzu, což se odráží v jeho tvorbě. Naše inscenace se snaží zachytit tuto vášeň a přenést ji do zvukové podoby. Je mi ctí být alespoň malou součástí uchovávání jeho památky. Doufám, že naše rozhlasová hra přinese posluchačům stejnou radost a inspiraci, jakou mi přineslo Škvoreckého dílo. Jeho odkaz žije dál a my jsme hrdí, že můžeme přispět k jeho udržení. Rozhlas má v sobě něco skutečně magického. Je to médium, které nás dokáže přenést do jiného světa, aniž bychom museli opustit pohodlí našeho domova. Stačí zapnout rádio a nechat se unášet zvuky a příběhy, které nám přináší. Je to médium, které probouzí fantazii způsobem, jaký žádná jiná umělecká forma nedokáže. Zvuky, hlasy a hudba se spojují, aby vytvořili bohaté a živé obrazy v našich myslích. Každý posluchač si může představit svůj vlastní svět, který je jedinečný a osobní. Bez vizuální stránky si posluchači mohou ve svých myslích svobodně vytvářet svůj vlastní svět a postavy. Každý zvuk, každé slovo má svůj význam a může vyvolat různé emoce a představy. Rádio nám dává svobodu interpretace a umožňuje nám být kreativními. Jako pro herce je to osvobozující i náročné zároveň. Musí se spoléhat pouze na svůj hlas, aby přenesli emoce a příběh posluchačům. Každý tón, každé zašeptání má svůj význam a může změnit celý příběh. Všechno musíte sdělit hlasem, emoce, motivace, dokonce i fyzické jednání. Je to umění, které vyžaduje velkou dovednost a cit pro detail. Každý herec musí být schopen přenést své pocity a myšlenky pouze prostřednictvím svého hlasu. Je to jedinečná forma vyprávění, kterou považuji za neuvěřitelně obohacující. Rádio nám umožňuje prožívat příběhy a emoce způsobem, který je intimní a osobní. Je to médium, které nás spojuje a dává nám možnost sdílet naše myšlenky a pocity s ostatními. A právě v tom spočívá jeho kouzlo. Ve vědecké metodě hrají postavu, kterou rád nazývám ambiciózní hlupák. Je nadšený, možná občas až příliš, a dělá spoustu chyb. Ale jeho ambice mají určité kouzlo, jakýsi motor, který ho žene kupředu, i když klopítá. Byla to velká zábava zkoumat cestu této postavy a nacházet humor v jeho přešlapech. Sdílet jeviště nebo spíše vlny éteru s Ivanem Trojanem bylo absolutní potěšení. Do role poručíka Borůvky vnáší takovou hloubku a jemnost. Zatímco moje postava je plná impulzivní energie, Ivanův projev je uvážlivý a promyšlený. Mezi těmito dvěma postavami je krásný kontrast, který příběhu dodává dá další rozměr. Byla čest se od něj učit a na vlastní oči sledovat jeho talent. Jedna z věcí, které na rozhlasovém herectví miluji nejvíc, je prvek spontánnosti. Na rozdíl od divadla nebo filmu, kde je vše pečlivě naplánováno a naskoušeno, rozhlas umožňuje určitou míru improvizace. Samozřejmě máme scénář, ale vždycky je prostor pro ty nečekané momenty, ty šťastné náhody, které dokážou do scény vnést nový život. Díky tomu je to svěží a vzrušující jak pro herce, tak pro posluchače. Na své první rozhlasové natáčení si pamatuji, jako by to bylo včera. Byla jsem neuvěřitelně nervózní, nejistá sama sebou a svými schopnostmi.
ale režisérka Natálie Deáková byla neuvěřitelně trpělivá a povzbudivá. Provedla mě celým procesem a pomohla mi najít v tomto novém médiu svůj hlas a sebevědomí. Byla to neocenitelná zkušenost, kterou si budu navždy vážit. Mé hudební zázemí rozhodně ovlivnilo můj přístup k herectví. V hudbě jde o načasování, rytmus a cítění emocí, které se skrývají za notami. Podobně i herectví vyžaduje najít rytmus scény, emocionální rytmy, které ženou příběh kupředu. Tyto dvě umělecké formy se krásně doplňují a já se cítím šťastný, že mohu rozvíjet obě své vášně. Rozhlasové herectví je zvláštní disciplína. Je to umění, které vyžaduje nejen technické dovednosti, ale také hluboké porozumění lidským emocím a schopnost je přenést pouze prostřednictvím hlasu. Nemůžete se spolehnout na kostýmy, kulisy ani mimiku. Všechny tyto vizuální prvky, které jsou běžné v tradičním herectví, zde chybí. Jste to jen vy a váš hlas a vy prostřednictvím zvuku sdělujete celou bytost postavy. Každý nádech, každé zašeptání, každý výkřik musí být přesně načasován a proveden s maximální přesností. Je to výzva, to jistě, ale také neuvěřitelně osvobozující. Bez vizuálních omezení můžete experimentovat s různými hlasy a intonacemi, což vám umožňuje prozkoumat nové aspekty vaší postavy. Můžete se do role skutečně ponořit a stát se někým úplně jiným, aniž byste byli limitováni svým fyzickým vzhledem. To vám dává svobodu být kýmkoliv, od starého mudrce po mladého hrdinu, bez ohledu na váš skutečný věk nebo vzhled. Je to důkaz síly lidského hlasu a jeho schopnosti přenést posluchače do jiných světů. Hlas má moc vytvářet obrazy v myslích posluchačů, malovat scény a vyvolávat emoce, které jsou stejně silné jako ty, které byste viděli na jevišti nebo na obrazovce. Rozhlasové herectví také vyžaduje pečlivou přípravu. Každá role vyžaduje důkladné studium a porozumění postavě, kterou hrajete. Musíte se naučit, jak správně modulovat svůj hlas, aby odpovídal různým emocím a situacím. Spolupráce s režisérem je klíčová. Režisér vám může poskytnout cennou zpětnou vazbu a pomoci vám najít správný tón a rytmus pro vaši postavu. Je to týmová práce, kde každý přispívá k vytvoření konečného díla. A nakonec radost z úspěšného nahrávání je nepopsatelná. Když slyšíte hotový produkt a víte, že jste přenesli posluchače do jiného světa, je to pocit, který stojí za veškerou tvrdou práci a úsilí. Rozhlas byl mým věrným společníkem po celý život, zdrojem zábavy, informací a inspirace. Je to médium, které překračuje generace a spojuje lidi prostřednictvím sdílených příběhů a zážitků. Cítím se neuvěřitelně šťastný, že mohu být součástí tohoto světa, přispívat k jeho bohaté historii a sdílet svou lásku k rozhlasu s publikem starým i mladým.